Vladimír Bár má kytaru jednostrunku, kterou pořídil z květináče zakoupeného v domácích potřebách, natáhne strunu a jede! Květináčová. No tak co bych vám pověděl tady o tom nástroji? Idea byla taková, že v té skladbě je taková ústřední melodie, kterou já jakožto hraju na kytaru normálně a bylo potřeba jí zahrát na nějaký nástroj z recyklovaných materiálů. Tak mě napadlo, původní inspirace byla od takové africké kapely, která má jednoho černáka, mladého kluka, který hraje na takový jednostrunný nástroj, který se vyrobil sám z krabice od mlíka, taky plechovky, a má nataženou jednu strunu na takovým prutu ohebným a tvoří ten tón, že vlastně ohýbá ten luk a tím napíná nebo povoluje tu strunu a ono to vytváří ty tóny. Tak to byla vlastně to byla inspirace pro mě. Tohle je druhá verze nástroje, takzvaný jednostrunky. V klipu, který jsme natočili tady k té písničce, tam jsem si vyrobil z takové krabičky, drátku a takového toho kovového z ramínka s tím drátem. Vlastně na principu, jak to má ten kluk v té africké kapele, že jsem ohýbal takhle drátek a tím jsem tvořil ten tón. Ale na koncertech to nešlo použít, protože to byl tak strašně slabý zvuk a nedalo by se to nazvučit. Takže bylo potřeba vyrobit něco úplně nového. Tak mi napadlo, že si koupím květináč, respektive koupím, no, někde jsem ho našel na smeďáku, aby to jsme uvedli na pravou míru. A v podstatě to vidíte, no, je to klasický truhlík. Tohle to je podtácek, který se dává pod ten truhlík. Shodou okolností, když jsem ho otočil, tak tady jsou vlastně jakoby pražce. Jo, oni jsou vlastně nefunkční, jako nefunguje to jako pražec, ale vypadá to tak. Bylo potřeba to něčím zpevnit, tak jsem si našel kus prkna, klasická palubka, podlahová nebo na stěnu, kterou jsem teda natřel na bílo, aby to trošku ladilo, barevně dohromady. Z kousku nějaký lišty, vyrobený tyhle ty kobylky, začištěný, šňůrama na prádlo. A tady to jsem měl ještě zbytek ze staré kytary, ze Španělky, tak to jsem si tam potom takhle dal. Respektive, to už mi udělal kytarář. Já jsem si to dal z druhé strany a on mi říkal, ne, to je špatně, to musím udělat jinak. Opravil to, namontoval tady snímač, což je důležitá věc. Tady jenom je vstup na čekovou šňůru, volume, aby se to dalo dobře naslučit na koncertech. Takže vlastně to funguje jako normální kytara. Jo, tady ještě vidět vevnitř ta elektrika. Čili je z toho, tady jsem si ještě napsal návod, aby třeba technici věděli, jak to mají naladit. Jo? Ladit do H. Jo? Nejsem zase tak velký frajer, takže jsem si tady nakreslil ty tóny, který v té písnice hraju. A hraje se na to následovně. Předvedu. Já to potom otočím, jenom to ukážu, jak se to samozřejmě láhví. Jinak to v podstatě nehraje, pokud zmáčknete jako tón nějaký, tak to prostě nehraje, protože to se stlumí a takže se na to dá hrát jenom jako takhle jako jim bluesovým stylem. Já bych to zahrát. Ono to jako není naladěný, takže to bude asi fajn. Jo? Takže v podstatě jednoduchý princip, no. Co k tomu ještě dodat, no, trošku jsem to byla taky náhoda, měli šňůry na prádlo. Byla tam i modrá, ale říkal jsem si, tak když už tak to trošku hodím jako do reggae barev. A tak je to trošku taková zhulenecká, jako máte působí. No a pak jsem našel starý pás, no, tejpou, že jo, žádný složitý vymýšlení, prostě přilepit.
celá ta výroba mi zabrala den. Den. A potom kytaráš teda dělal ten snímač, to nevím, jak dělal dlouho, a podle mě moc dlouho ne. Jednoduchý vlastně, jednoduše se tam přidělá. Tak takhle to je. Takže jedna strunka, přátelé. A toto je Jurův nástroj, který jsme pojmenovali Jurifury. Skleněné lahve a obyčejná voda. Doplněno do té správné hladinky, aby to všechno harmonikovalo v těch správných tónech. Vlastně tenhle nástroj vznikl, a vlastně mé užití toho nástroje vzniklo jednoduše, že jsem si tak říkal, kdo na co asi bude hrát. Já jsem říkal, no tak já můžu hrát třeba na flašky, mám toho doma dost různých, jo, od různých jakoby alkoholů i nealkoholů, ale vlastně jsem zjistil, že to není až tak jednoduchý. Takhle, toto je vlastně v pohodě. To se naladí tím, že člověk přidává nebo ubírá vodu, jo. Takže tohle se ladí celkem dobře, jo. Ale já jsem pak ještě nahrával vlastně na tu recyklovanou písničku, že jsem do těch flašek cinkal, a tam byl dost problém v tom, že každá láhev vlastně má svůj už základní tón, jako to sklo, a tam vlastně člověk ten tón může jenom tak trošičku jakoby zvýšit nebo snížit, jo. Takže to bych ale nerozváděl, že tenhle nástroj, toho se to netýká, ale zase každá flaška má úplně jinou rezonanci, jo. Takže jsem udělal takový průzkum a vlastně jsem zjistil, že třeba tahle láhev, jo, to je krásný áčko, jo, ta se mi osvědčila, krásně drží tón. Nejdůležitější vlastně, aby to mělo uzávěr, který je šroubovatelný, protože zátky jsem měl a to se mi hodně vylívalo, takže jsem musel v průběhu koncertu, já poprosím tady asistenta, jsem musel v průběhu koncertu ladit tóny další. A ještě mě vlastně fascinovala ta izolepa na tom, jo? Že vlastně to vypadá vlastně hnusně, že? Nebo tak strašně jako uvěřitelně, jo? To by člověk vlastně, já jsem spotřeboval, a to není moc recyklovaný, to je ta izolepa, to je tam hodně jakoby viditelná, ale nějak jsem to potřeboval, jakoby, aby to bylo dohromady, jo? Teďka je důležitý vlastně, aby člověk mohl hrát nějakou melodii, tak k tomu musím takhle jako domluvit k tomu nástroji trošku, abych mohl... A má to... Původně jsem myslel, že to bude takový jakoby outsider zvuk, jo? Jenomže to se strašně krásně nazvučí, jo? Ono to vlastně perfektně rezonuje a ten zvuk je dost silný, když takhle, když zahraju akusticky, tak to zní dost dobře, jo? A... Baví mě na tom to, že člověk vlastně to má takhle v ruce, já si to podpaží. Původně jsem měl teda těch flašek ještě víc, ale to se hodně pronášelo a nemohl jsem tolik zkoušet, jo. Protože jsem měl, mě bolely ruce, jo, z toho vyloženě. Takže teďka mám tady, tuhle, tak tady tu pětici, jo, ale ještě tady to doplňuju tady takovýmhle uprkačkou, jo, to je taková, aby se ta se dá taky dobře recyklovat, no. Jinak doporučuji, je to vlastně nenáročné hodně. Kluci, teda Láďa, ten to má taky celkem jako použitelný, ale tohle je vyloženě do každé domácnosti, jo, takže tak tohle je takový... A taky se mi líbí, že vlastně celou písničku hraju v podstatě na tři tóny dost často, jo. Takže vlastně míně víc, no. Tak, ahoj. Co by to bylo za píseň, kdyby neměla basovou linku? Basová linka se dá vytvořit na basovou kytaru, ale dá se vytvořit i ku příkladu na takovéto roury, které zakoupíte v jakémkoliv tomhletom velkonárodním řetězci, které nebudu jmenovat. Prostě jste si vytvořili několik kero trubek, jako třeba například my, a naladili je do tónu a Mardoša vám předvede, jak to basuje. Takže tohle je můj nástroj, který supluje basovou kytaru, protože já hraju normálně na bas kytaru. V písničce Pěšáci je 5 tónů a výtvarník Martin Janíček nám vyřezal z novodurových trubek 5 takových tónů, právě těch 5, co je v písničce Pěšáci. Tím, že
samozřejmě jsou, je nařezal v různých dílkách, pomocí ladičky doladil do konkrétních tónů. Tady máme vypsaný, jestli pak si chcete napsat ten detail. A když jsme to celý dodělali, tak jsme vlastně zjistili, že sice tam je 5 tónů v base, ale v jedné pasáži, kde máme citaci skupiny Divo, je potřeba ještě jeden tón, tak tam jsme přidali semhle sem, ten je zvlášť jako, jo. A jinak, takže hraje se na tom čímkoliv prakticky. Zkoušeli jsme i pingpongové pálky, těma jsme začínali, ale když jsme se chystali na tohle turné, tak jsme zjistili, že nejlíp zní takováhle pěnová, je to nějaký takový jakoby molitan tvrzený, nebo nevím co, takový je to takový pružný, protože to má docela dobrý švih, protože je to jakoby, ale není to zas tak těžký, takže to můžu, jo, takže můžu předvést začátek pěšáku, je takhle, jako. Jo, to je začátek pěšáku a vlastně pokračování, tam se to hraje furt takhle dokola, no, tak To je k mému nástroji, který jsem si bohužel nevyráběl sám, protože zdaleka nejsem tak šikovnej jako Martin Janíček, ale sám na něj aspoň hraju a baví mě to, protože ten zvuk je parádní. Tak. Teď se dostávám k tomu mému nástroji, na který nebudu teď hrát já, nýbrž Mára Klasna. Je to papírová krabice, obyčejná papírová krabice, kterou jste měl mi možnost slyšet v začátku našeho koncertu. A dívejte, jaký papírová krabice tvoří basový zvuk. Papírová krabice z Itálie. A kýble. Ty Italové, ty to umí. A takový hrníček, v kterém jsem měl vždycky každé ráno mléko a granko. Teď skončil tady na tom mém nástroji. A už se dostávám k poslednímu nástroji. Dneska máme čas, tak to protahuju. Tohle to jsou barevné trubičky, které nejsou tak zajímavé, ale začíná jimi celá píseň Pěšáci recyklet. Milí přátelé, mám tady vám něco povědět k mému recyklovanému nástroji, který jsem si sestavil z krabice papírové. Tu potom vidíte tady zde. Doporučuji tady zajet s kamerou z druhé strany, abyste viděli, jak ten systém, klasická teda šlapka od bicích, to už jsme nezrecyklovali, i když by se dala dát do šrotu a zřejmě by se s ní dalo i něco provést, ale to jsme teda nechali, funguje to takhle, bouchám do papírové krabice, uvnitř je mikrofon, který má speciálně jako takovou charakteristiku basovou a Dušan vlastně říkal, náš zvukař Dušan, producent, říkal, že papírová krabice mu přijde, že hraje líp než ten můj buben. No, tak to říkal Dušan. A tady mám kýble s kombinací s takovým hrníčkem a touhletou mističkou, která je, myslím, se používá jako pro pejsky, když potřebuju pít. Kýble plastové, taky se dají výborně zrecyklovat, stejně jako tato petlahev. A v podstatě zvuk je asi takový. Ty kýble jsou různě vysoké. Tenhle je vejš, protože je menší. Tenhle je níž. A tohle se má vlastně zvuk, jako když odbývají kostelní hodiny, že jo? Přišlo vám to taky tak? Perfektní. No, tak tohle je můj v krátkosti nástroj, na který začínáme ten koncert. A píseň Pěšáci recyklet, že nejsem schopen obsáhnout svými dvěma rukami a dvěma nohami bicí soupravu, zpívat a zároveň hrát takovej důležitý pattern, kterým ta písnička začíná. Tak jsme si pozvali Máru, našeho pomocníka s bicíma. Ten hraje na tuhle sadu, kterou jsem vám právě představil. A já beru do ruky tyto plastové trubičky, které jsou v menším vydání to, co vám představoval Mardoša.
a těma hraju na okraj židle. Ten tady teď nemám, ale každá ta trubička je naladěná do určitého tónu, já zahraju obě dvě najednou. Třeba takhle, a když potom, tak já to zkusím, aspoň tady na to. My když jsme natáčeli tu písničku, tak jsem hrál ještě navíc papírových krabic. To teďko jsme to tak trošku jako uspůsobili pro to koncertní hraní, takže jsem tam vzal ve studiu všechny krabice, co byly, takhle jsem si je okolo sebe postavil a dokonce, když jsme nahrávali ve studiu, tak jsem hrál jinou paličkou. Hrál jsem těmito dvěma papírovými trubičkami, na kterých je většinou navinut další papír a používají se v kuchyni jako takový ty ubrousky, do kterých je potřeba setřít, když se něco vylije nebo tak. Tak na to studiové hraní, když máš ten mikrofon úplně blízko a je ticho, tak to samozřejmě má takový jemný, krásný zvuk, ale ten by se neprosadil na těch velkých stagech, takže jsme museli udělat ústupek. Ale ta píseň Pěšáci recykle, tak jak je na ní natočený videoklip, tak je zahraná na tyhle ty paličky. To jsem vám to představil celý. Těžko najdeme oporu.
si tušku brousíš vamberky na noru. Wow! I když nikdy nebudeme jako Bowie. Nás to ale stejně baví. Není malých rock'n'rollí. Není malých rock'n'rollí. Není malých rock'n'rollí. Zpívejte s námi. Není malých rock'n'rollí. A jak to tak bývá, na správném zakončení turné prokopli jsme papírovou krabici Made in Italia, ale vydržela celých 10 koncertů, teď už nám je to jedno, můžeme ji hodit do modrého kontejneru. Tady jsou Tata Boys. Ahoj. A my jsme vám právě ukázali, že recyklace může být zábavná. A pro nás zábavná byla minimálně z toho důvodu, že jsme si vlastně vytvořili svoje nové nástroje, s kterými budeme ještě dále pracovat. Takže recyklování a třízení my podporujeme všema 10. Je to skoro jako opakování. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj.